když je ten Boris, který dělá ten stand-up, tak má, jako vypráví ty příběhy ze svého života a ti diváci jako neznají úplně ty jeho okolní lidí, který bude vyprávět, a tady je to jako problém. Já budu vyprávět o těch lidech, který vy všichni znáte. Takže je jako problém ten, že já jako, kdybych se snažil ty lidi nějak jako skrýt, jako nějak jako tajně zakamuflovat, tak by se mi nepodařilo ten vtip tak vyšperkovat. A poslední věc, poslední jako věc, která mě jako motivovala k tomu si dát vystřihnout stand-up, je, že pocházím z Hořešína, kdy nejslavnější rodačkou, vlastně jedinou slavnou rodačkou, je Iva Pazderková, taková ta blbá blondýna. Takže vlastně tak mi to připadalo jako, že vlastně tam patřím, že to si taky můžu vystřihnout. Já jsem v PPFC 19 let, je to jako dost dlouhá doba, a když jsme jako přemýšleli, to ta doba toho bilancování, to jako na hovno, kde je smutné jako bilancovat, tak. A já jsem si řekl, budu jako pozitivní a snažím se jako podívat na těch 19 let, jak jsem se posunul. Za těch 19 let. A já jsem se jako posunul v mnoha oblastech. A já jsem si jako kategorizoval a začnu, jako mám takových jako pár oblastí, kde jsem se hodně posunul. První tou oblastí já jsem ji nazval jako hardware. Jo, představte si, že sedíte na poradě, tam je vlastně šéfová a ta jako říká, ty Martíku, víš, že už existují jako mobily, který dokáží jako číst, jako, že dokáží jako přenášet e-maily. A já jsem se tak zamyslel a to bylo jako ten moment, kdy jsem zhruba měl tento mobil. Je to Siemens S45, jako krásný oranžový podsvícení, jako bylo super. A jsem říkal, tak jde do tu, jo, dobré, ale vydrží. A pak uběhlo pár, možná měsíců i roku a zase jsme seděli na té schůzi a tam Káťa říkala, ty Martíku, víš, že existují jako i mobily, teď už viděla ten můj mobil, že jako už jsme v éře dotykových mobilů. A jsem říkal, kurva, tak jako, a to bylo jako ve fázi, kdy jsem měl tento mobil, to bylo S65 Siemens, jako. A já jsem si řekl, jde do tuhého, tak jsem se jako googloval na Siemensu ty dotykový mobily a zjistil jsem, že Siemens žádný dotykový mobily jako nevyrábí. Zjistil jsem, že Siemens ten moment už nevyrábí žádný mobil. A říkal jsem si tak, jak tomu jako zaujmout tu pozici, tak jsem říkal, tak dobré věci se musí jako nějak jako urodit, počkat, tak jsem jako čekal, ale naštěstí Katka měla svého agenta, za pár měsíců mě kontaktoval jako šéf IT Ondra a říkal mi, Marťásku, firma už nepodporuje jiné než jako ty dotykové mobily. Musíš si brát, a je to v pohodě. Normálně se podíváš na firmní web a vybereš si nějaký svůj mobil z té nabídky jako pro tu svoji kategorii. A já jsem si říkal, jak on nemyslel tu kategorii, myslel jako, on říkal, pro tu svoji úroveň. A já jsem si říkal, jaká je ta úroveň, jako myslel jako úroveň jako manažerská, to bych jako bral, a nebo myslel jako úroveň intelektuální, protože to by bylo jako totální prdel. Takže já jsem si prostě nalistoval na tom webu a tam byly jako v té mé úrovni byly ty 3 značky. Byl tam teda jako iPhone a pak byly jako značky, kde jsem si myslel do té doby, že ta značka vyrábí jenom televize a mixéry. Já jsem byl překvapený, tam byly nějaké ty značky, jsem myslel, to vyrábí televize a mixéry, to vyrábilo mobily. A teď já jsem si říkal, tak já bych si, jsem jako v nové době a měl bych si jako vybadat ten mobil a přemýšlel jsem o těch parametrech. Chvíli jsem zkoušel jako googlovat
A nakonec jsem to vyřešil, že jsem šel jako k tiskárně, vzal jsem si tu prázdnou A4, šel jsem do Ramče, vzal jsem si od ní ne teplomír, ale pravítko a vygoogloval jsem si velikost těch 3 možností z těch 3 značek. No a ta nejmenší byla jako iPhone, takže já jsem si takhle jsem se jako ve skutečnosti stal iPhoneářem. Takže já vlastně teďka jako děkuju Káti, že jsem se tím pádem stal jako jejím popudem, že takhle tím hardwarem na mě tlačila, jsem se stal iPhoneářem. Ale vlastně v ten moment, když má ten hardware, tak přichází tam jako i ten software, jako ta intelektuální část. A jsem říkal, tak tam bych se měl taky posunout. Jo? Ale pochopil jsem, že když přijdu na IT, že tam úplně jako moc nerozumím. Moje typická návštěva IT byla ve stylu, přišel jsem za Liborem Koruntou, on mi říká, tak já vidím, že na tom vašem iPhoneu tady máte, jak si jako zálohujete na iCloudu? A já jsem říkal, co? A on říkal, tak to je v pořádku. Takže tím jsem jako skončil na IT, takže vlastně nezbyla jako možnost toho softwarového nebo nějakého intelektuálního vývoje nad tím hardwarem, než se obrátí na naší kancelář. Teď na naší kanceláři sedí Zdena, Stení, Ondra. A teď jak to u nás probíhá. Možná jako ne všichni znalí, víte, jak to u nás probíhá. U nás v kanceláři vlastně by se ta komunikace dala zhrnout vlastně do 2 hlášek z toho ikonického filmu Pelíšky. Jo? Takže takovou tou pomalou, dlouhou dikcí se něco vysvětluje, jo, terapii, je to tak, a vy na to řeknete, tak díky táto. Teď prosím Zdena, ať jako schová ten malíček, který se mu takhle jako, vlastně ten prostředníček, tam jako ať ho schová. Jo? A vy prostě, když víte tu radu, tak se na něho podíváte a on ti pak odpoví, díky Sašo. Takže to je vlastně ta naše intelektuální úroveň naší kanceláři, někteří s ní mají problémy. Takže když vy slyšíte, jako takhle rychle se běhám po té chodě, to víte, že běží Peťa přece chtěl. On běhne do té naší kanceláře, do té dikce a teď, ahoj, jak se máte? A teď Zdena řekne, no tak to je vlastně první moment od rána, kdy je tady něco pozitivního. A teď Zdena řekne nějakou 1-2 věty a Peťa tak znejistí a říká, no jsem jako nemám jít pryč. A nebo ještě s Olinkou Chalupovou sedíme na jako mítinku, já, Zdena, Olinka Chalupová, a ona po 3 minutách řekne, můžu počítat, že jsme tady ještě v přátelském prostředí. Jako, asi můžeš, no. Takže to je to prostředí, ve kterém jako očekáváte ten přísun na tom softwaru, jo? A ten spočívá v tom, že zde nás stane, možná Staník stane, ale ještě ze záchoda, takhle z té uličky, ne ze záchoda, tak holky už, jo? Přichází Pajka, přichází Míša, tak mě obestoupí a říkají, teď si nainstaluješ Apple Pay, ten Apple Pay. Tak, a já jsem tak obestoupený, nemám vůbec šanci zavolat na etickou linku. Nemám šanci, jako Martin jako neví, co se děje. Já nemám šanci zavolat na etickou linku. Takže já během 5 minut mám Apple Pay. Jo. Pak třeba, já nevím, Zdenálovi něco dlužím a on mi řekne, ty víš, ale já ti jako, ty mi to můžeš splatit jenom tak, že mi to zaplatíš z Airbanky přes QR kód. Já říkám, aha. To je hodně těžký. To je jako hodně těžký. A tak já si prostě nainstaluju jako tu aplikaci té Airbanky. A pak přijde Staník a říká, ty víš, tak jako ty mi teďka něco dlužíš, jak mi to můžeš jako zaplatit přes ten Revolut. Vůbec nepomíně na to, proč furt někomu něco dluží. To nebude jako řešit. Takže vlastně v tento moment já mám jako Apple Pay, mám tam různý ty bankovní, teda PP banku jsem se ještě neodvážil. Tam jsem jako, chci říct rezervovaný, ostatní, tam se bojím. Tam se bojím.
A vlastně to je ten jako můj posun tady v té fázi. A teď třeba tak přijde ta chvíle, tak já mám třeba tu, jak se to jmenuje, ta schránka, datová se, takže já mám tu jako datovou schránku, zase mě obestoupí a já mám prostě za 5 minut datovou schránku. Nevím, na co to je, ale mám datovou schránku. No a teď mám jako tu novou akci, jako tady mám ty, že jako testuju ty hodinky. A já jsem jako klukům říkal, že já to chci mít jako na běhání, možná na kolo, ale ne, já teďka s tím musím spát. No, první věc, já se s ním musím sprchovat. Já jsem jako na služebce v Amstru a teď myslím na to, že prostě Zdeněk mě řekl, že kurva to musí mít i ve sprše. Tak já jsem ve sprše, ze sprchuju, tak mám tu ruku, nebo takhle mám tu ruku. A říkám, ne, já to musím, tak já to takhle jako sprchuju. No, aby to mělo. Tak jako vím, že Standa mi řekl, že se s tím musím jít spát, takže já spím, já nemám otlačený ten displej, takhle. Ale já se fakt snažím, jako fakt se snažím postoupit do toho dalšího století turisty. A teď máme, takže to byl hardware, software, a teď máme jako poslední tu oblast, kde jsem se hodně zlepšil a tam, já jsem říkal, že jsem v PPFC 19 let. A já jsem to počítal, tu školní docházku jsem měl 18 let, takže to jako vlastně podobný. A jako ta podoba s tou školou je v tom, že jsem celou dobu já vlastně seděl vedle spolužáka nevyhraněného, bez nějakých konkrétních snů a vlastně zády. Jo, seděl jsem vedle jako Ondráška. A jako fakt je to vše prostupující. Ondrášek mě jako posunul v mnoha kategoriích života. A nejvíc mě posunul, jako já jsem to zhodnotil ve 3 kategoriích. Je to kategorie daně, time management a cestování. Takový jako typický náš, jako když jsme ještě seděli v tom našem kanclu ve dvou, tak náš typický den byl jako za 10:09 přišel papi, tak nakoukl do té kanceláře, říkal, je tady Ondra, říkám, ty vole, za 10:09 jsi posrál. Ondra je v zácpě, nebo tak. A teďka 9:05 přichází Ondra, má ty špunty jako v uších a říkám, čau Ondráši, sorry, mám jako ten kol. A já říkám, kam jdeš? No já jdu na druhý kol. Takže Ondra odchází s počítačem. 9:20 přichází jako Alča, Švecová. A já říká, je tady Ondra. Říkám, ne, Ondra má kol, no to je zajímavý, má s náma meeting o 9. Je to jako v pohodě. No, jako nekončíme. Pokračuje to dopoledne, jo? Volá Romča, jo? Katka chce mluvit s Ondrou, je tam Ondra. Já říkám, Ondra není, Ondra 1. Tak volá Káťa, říká, je tady Ondra 1. A pak přichází třeba Vláďa Minář, třeba se Ondra není, přichází Vláďa Chvátal, není dobrý. Já už mám jako popsaný 4 ty lepíky, ty žluty, když jako dělám ty zápisy tomu Ondrovi. A pak přichází asistentka od Kačky Čihy a ta se neptá, kde je Ondra. Ta přináší takovou, jako přináší krabici. Krabička, to je první krabička. A pokládá, ta jenom říká, vyříte Ondrovi, jestli by to mohl vzít domů. Dobře, tak jo, to píšu si na tom. Za půl hodiny přichází znova a teď se ještě větší krabice, ještě má tašku. A už nic neříká, říkám, zase domů, jo, zase domů. To je taková ta věta, pak přijde Ondra a říká, co jsme zase doma potřebovali. A na závěr toho plodného dopoledne přichází Vladimír Mlynář a ten jako přichází a říká, ahoj Martine, je tady Ondra, tak já jako... A Vladimíra není. No víš, když tady nejseš, mohl bych já jako, tak já bych to zkusil na tebe. A teď má jako takový, ty začne vyprávět tu daňovou kauzu, jo? Vůbec se nedá se přerušit, má to naučený, jako má to strukturovaný začátek, prostředek, konec, má to ten příběh, mě je líto ho přerušit. On to jako během těch 3 minut to všechno jako řekne a mu pak říkám, ty víš Vladimíre, ale já jako nejsem daňař. A on říká, aha.
říkám, víš, já dělám konsolidaci. On říká, to jsem nevěděl, ahoj. Tak jako Vladimír vlastně odchází. Tak jako to byly ty dvě věci, ty daně a ten time management. Přicházím to cestování. Když cestujete s Ondrou, tak je to takový to cestování, že máte vlastně to cestovní pojištění, ale nikdy se vám nic nestane. Jo, takže vždycky zaplatíte cestovní pojištění, tak se vám nic nestane, protože všechno se stane jen Ondrovi. Jo, vy prostě jdete z taxíku v Praze a ty se otevřou ty dveře na tom terminálu a Ondra udělá. Začne kulhat a 4 dny kulhá, protože má nějakou nataženou šlachu nebo tak. Ondra, sednete s Ondrou jako do letadla, přinesou vám džus a Ondra si ho vylije do klína. Vám ne, vy se pohodí, jako vám ne. Pak jsou už taková ta sekce jako Ondra zapomněl, jo? Takže Ondra zapomněl na hotelu. No, Ondra zapomněl na hotelu brýle, sluneční, jako Ondra zapomněl na hotelu plavky. Služební cesta oka. Ondra zapomněl mobil. No? No. A pak je taková jako těžká sekce, Ondra má malý pokoj. Jo, to je jako vlastně ta nejtěžší. Jste na Kypru o hotel Kleopatra, je prostě 2:30 ráno, vy se ubytujete, jste v hlubokým spánku a po půl hodině vám volá, už spíte, a volá vám Ondra a říká, jaký máš pokoj? Já říkám, jaký kurva pokoj, já spím. No, pokoj, můžu přijít k tobě. Jo, tak Ondra jako přijde ke mně a říká, ty máš mnohem větší pokoj. A tam prdele, oni to spletli. Tak on říká, on ti jako vezme do toho svého pokoje a ty tam říkáš, no dobře, tak tou uličkou by nepotřeboval, jako neprojel traktor, ale já nepotřebuji uličku jako na traktor. On říká, jdu to vyřešit na recepci. A teď tam jde, tam je to s těma, ten Gustav Husák, jako Ondra Papandreou, a s tímto, já už teda se snažím podruhé usnout, ale Ondra to jako řeší. A tak jenom tím bych chtěl říct, že jako fakt jako dobrý s tím Ondrášem cestovat, vám se nic nestane, ale funguje to i v opačném gardu, že když cestujete bez Ondráše, tak je to jako, tak se vám vlastně, tak je to riziko, že se vám něco stane. A já jsem tak jednou cestoval do Moskvy. Prošel jsem, byl to ten terminál 1, tam jsou ta security až na konci a tam vlastně vám projde ten batoh a ten bude, co sedí za tím počítačem, tak tam říká, tak se na mě podívá a říká, je možný, že máte v kufru kuželku? A já tak jako takový to Cimrmanovský 6 sekund ticha a já říkám, ten hajzl. No a tak, ale to jako pokračovalo. A ten borec říká, Franto, můžeme pustit pána do letadla s kuželkou. A teď se na ní podívali, že jo, ta kuželka to má nějaký dřevěný jádro, to není jako, to bych mohl bodat víc než tou vidličkou, jako, že bych mohl ublížit. A tak nakonec říkal, tak my vám tu jako kuželku vezmeme. A říkám, nemohli byste ji někde tady uchovat. Takže jsem dostal telefonní číslo a když jsem přiletěl z Moskvy, tak jsem šel na nějakou recepci, zavolal jsem to interní telefonní číslo a říkal jsem, dobrý den, brzo koupil. Jo, vy jste to s tou kuželkou. Tak přišel Borez a vyklámaný mě tam jako pustil tu kuželku. Takže já jsem vlastně, tím bych chtěl říct, že vás mám strašně rád a že jsem strašně šťastný, že mě jako obohacuje v jako směrek. Takže děkuju. Já bych měl ještě poslední takovou, já jsem si vlastně dneska jako na závěr toho stand-upu jsem tady měl mít jsem chtěl vytáhnout tu kuželku, jo. A oni mě, jako jak mě říkali, že mám mít ty plavky a nemůžu mít velké věci, tak jsem tu kuželku tam nechal, tak jsem si představil, jak zase přijedu na tu terminál 3 a tam jako projedu tím renugem a vy máte baťušku, plavky a kuželku. Že teď nevím, jak bych to dal. Tak to je konec té humorné chvilky, děkuji.